Dobrý den. Už nebude. Přijdou problémy. A problémy jsme my. My chráníme svět před velkou zhoubou. Před sledovaností či zábavou dobrou. To ta největší jsou totiž zla. Co kdy internet ovládla? Tak, nyní k věci. Vzhledem humorný úvod měl tu příčinu, že tohle není náš úplně první projekt. Ale ty ostatní se nám moc nepovedly. Vlastně jsme se vám ještě nepředstavili. A ani nepředstavíme. Z důvodu zachování internetové anonymity budeme v průběhu pořadu používat pouze krycí jména. První týpek, druhý týpek. Říká se tomu kriket. Léto. Ten stoleček si strčí někdo. A nyní další zprávy. Může vám hraní golfu poskytnout nadpřirozené schopnosti? Ovšem, že ne. A ti prostoduší z vás se asi teď budou chvíli sbírat, ale pro vás ostatní je určeno naše další video. Voláš, moulové. To je mraz, co? Uděláme si klouzačku. To je super. Pole je na led a můžeme jet. Mrzne louže. Bo tak lože, stačí silný mráz a aspoň trochu sráz. Vítr hvízda, pane, to je jízda. Kolem pátý sníh je svátý. Pole je na led a můžeme jet. Mrzne lože, bo tak lože, stačí silný mráz a aspoň trochu sráz. Vítr hvízda, pane, to je jízda. Kolem pátý sníh je svátý. Kolem pátý sníh je svátý. A je.
Maulinko. Mám tě rád, já teďka šmoula. Ikimonu. Krátce ze sportu. Říká se tomu kriket. A je to v skutku velice, velice pozoruhodná hra. A spočívá to. Tak. My jsme měli trochu potíže, čím bychom vyplnili tuhletu přestávku. Já bych věděl. A tady druhý týpek přišel s nápadem, že vám dal takovou prezentaci o kriketu. A aby jsme vás před něčím takovým uchránili, tak jsme si narychle připravili náhradní program. Pohodně se usaďte a podívejte se s námi na kompilace fotek rostomilých koťátek. Přímo na vás diváky. Líbí se vám naše show? Chcete být její součástí? A nebo ji nesnášíte a chcete nám ukázat, jak se to má dělat? Nebo jste jen narcisistní egoista, který chce být všude viděn? Nebo snad pobledlý a sociální skřet, který dokáže komunikovat s okolním světem pouze pomocí internetu? V každém případě nám posílejte svá videa na adresu, kterou právě teď vidíte na obrazovce. A my jsme trotlové? Aj, jistě, že ne. Myslíme tím ty hňupy, co se na to ale to dívají.